Společnost Lars uvádí film Mafie versus Ninja. Před více než 500 lety byla v Číně založena škola Hung s cílem svrhnout dynastii Čing a znovu nastolit dynastii Ming. Škola měla své učence a válečníky, vyškolené ve válečných uměních. Jejím heslem bylo věrnost a spravedlnost. Byla rozšířena mezi všemi vrstvami obyvatelstva a tak hluboce zakořenila v čínské společnosti, že existuje dosud. Příteli, co to děláš? Ty nevíš. Chci tě zabít, ty hajzle. Radši toho nech. Nech toho, nebo ti ublížím. Tak proč to neskusíš? Tak fajn. Radši mi řekni, o co jde, příteli. A proč? Ty hnusný zvíře. Přepadl jsi spoustu žen a znásilnil je. A já tě zabiju. Mýlíš se. Nikdy jsem žádnou ženu neznásilnil. Nejsem ten, po kom jdeš. To je teda sranda. Omlouvám se, neměl jsem tě přepadnout. To je v pořádku. Řekni mi, co se vlastně stalo, že máš takový vztek. V poslední době v téhle ulici došlo k několika znásilněním a já toho chlapa chci chytit. Ty jsi právě dorazil. Jo. A chceš si tady vydělat svou silou, co? Jo, myslím, že jsem dobrý zápasník a jestli se mi podaří si tu udělat jméno, mohlo by mě to uživit. Jsi pěkně naivní, příteli. Víš, tady jsou jen dva druhy lidí, kteří se to uživí. Co je to za lidi? Ti první mají spoustu peněz a ti druzí jsou velice silní. A pro zbytek lidí tady je to, kamaráde, hrozně těžký. Stejně to musím zkusit. Byl jsem jako ty. Když jsem sem přijel, byl jsem samá naděje, ale po roce už si neuděláš žádné iluze. Všechny sny jsou na padrť. Jak se vlastně jmenuješ? Jack Doe. Já jsem Charlie Wu. Bydlím zrovna tady. A ty? Ještě nikde. Nevíš, kde bych našel nějaké ubytování? Ha, to si potkal toho pravýho. Poslouchej, vezmu tě tam, co bydlím já. Je to nejlevnější v celé Šanghaji. Pojď se mnou. Díky. Hele, Jacku, ty tak dřeš, to ještě nejsi unavený. Prostě si říkám, čím víc vynesu, tím víc vydělám. A tím pádem nejsem ani unavený. No, při tomhle tempu nebude v celý Šanghaji za chvíli ani kus hovna. Podívej, Charlie, co chtějí ty chlapi? A ty jsi přišli pro peníze. Pro peníze? Každý měsíc jim v tenhle den dávám $3. A proč? Oni si vybírají peníze a my to tady odřeme. Teď vyděláváme jen $10 měsíčně. Ale když jim nezaplatíš, tak si nevyděláš nic. Takhle to je. Charlie, pojď sem. Ano, pane Jalou, tady to je. A kde jsou tvoje peníze? Koukej zmizet. Ne, pane Jau. On je tady novej, ještě nezná pravidla. Stejně musí platit. Radši naval prachy. Poslouchejte, já platit nebudu. Co jsi to řek? Říkám vám, že od tohohle chlapíka nedostanete ani cent. Tak ty nebudeš platit. Postarám se, abys toho rozhodnutí litoval. Na něj! Nechte toho! Pane Jau, prosím vás, ať toho nechají. Ne. Oh, my God.
Ty hajzle, já tě dostanu! Charlie! Jemine, Jacku, ty jsi fakt báječný zápasník. Učím se to už od dětství. Byl jsi báječný. Já nebyl k ničemu. Začal jsem se třást jen, co jsem uviděl, že na mě jdou. To není pravda. Ale od teďka s nima budu mít starosti. Hele, existuje takový pořekadlo. Sdílená starost, poloviční starost. Šéfe, ten chlap teprve přijel do Šangaje. Neporadíte si s Buranem. Poslouchejte, ten chlap je v kung fu dobrý. To je mi jedno. Nikdo si nesmí dovolit postavit se proti mně. Tentokrát mu dejte pořádnou lekci. Ano. Pane? Kde je šéf? Očekává vás. Tak Mao, ty máš tu kuráž přijít mi na oči. Ano, pane, samozřejmě přijdu, když mě zavoláte. Pamatuj si to. Řekni mi, proč jste vyždímali z těch lidí peníze? Šéfe, potřebovali jsme peníze na výdaje organizace, tak jsem... Dost. Poslyš, vybírání od lidí je naprosto zakázané. Musíme mít na paměti základní pravidla a cíle organizace. Tyto cíle jsou ochraňovat slabé, dodržovat spravedlnost, aby obyvatelé Šanghaje mohli žít šťastně a v klidu. Ale když naši muži potřebují peníze... Dostanou všechny peníze, co potřebují. Ty to víš. Já tě znám. Vím, co si myslíš. Ale varuju tě. Jestli tu chceš zůstat, ať máš čistý ruce. Tohle je poslední varování. A teď vypadni. Všichni ven! Fuj, ten starý blázen furt mluví o spravedlnosti. Dokud ten bude u moci, nevyděláme nic. Šéfe, udělal vám kázání? On už spousty peněz má, už žádný nepotřebuje. Ale my nemáme nic. A to je fakt. Myslím, že máš pravdu. Ale dokud je v čele organizace on, žádný prachy nevyděláme. A s tímhle budeme muset něco udělat. Mohli bychom od organizace odejít a přidat se k Japoncům, ke členům ninja. To je dobrý nápad. Ale jsou Japonci dost silní, aby si s nimi poradili? Bez starostí. Ať si to s těma Japonci vyřídí a my pak převezmeme vedení. Fakt. A tak to uděláme. Na zdraví. Tak řekněte, Mao, rozhodl jste se? Jste si vědom, že když zabijeme Liam Chama, organizace bude pod vaší kontrolou? Ovšem, jsem si toho vědom. Ale když Liam Cham zemře, ostatní členové organizace se budou chtít pomstit. Organizace je v Šanghaji velmi mocná. Myslím, že bychom měli chvíli vyčkat. Takže vy chcete zůstat jeho sluhou? Ne. Jste připraven už teď? Víte o tom starém přísloví s kováním železa, dokud je žhavé. Už mi rozumíte? Ale já se bojím, že on... Když se spojíme, bude to hračka. Jsem si jistý, že váš problém s Liam Chamem vyřeším. Myslíte jako... Správně. Napřed se ale musíme zbavit všech jeho mužů, kteří mají Šanghaj pod kontrolou. Tohle je divný. Měli by mít dneska večírek, aspoň bychom si vydělali prachy. Při večírku nemůžeš vybírat hovna. Proč ne? I při večírku serou. A my to pak musíme vybrat. Hele, moc si stěžuješ. Hele, s tebou nic nehne.
Podívej, Charlie, co to dělají? To musí být nějaká levota. Zastav, ten nákladák má poruchu. Jdi jim pomoct. Ano. Hej, kamaráde, potřebuješ pomoc? Všichni ven! Konem, pojď jim pomoct. No, přece se nenechám zabít. Tak pojď. Žádný strach, šéfe, já vás ochráním. Díky. Moment, jdi se postarat o pána. Honem pryč. Charlie. Co je? Tady jsem. Byl jsem tu celou dobu. Děláš si srandu? Byl jsi schovaný. To není pravda. Chránil jsem pána. To je pravda. Měl jsem štěstí, že mě ten mladík ochránil. Vidíš, jako že nelžu. No dobře, tak jdem. Hej, moment, počkejte chvilku. Co je? Děkuji vám oběma za pomoc. Jmenujete se... Já se jmenuju... Hleďte, my zrovna odjíždíme z města, tak nač vám budou jména, že jo? Když chce člověk poděkovat přátelů, musí znát jejich jména. Já jsem Jack Doe. Já jsem Charlie Wu. No, teď už je pozdě. Můžeme se sejít zítra v centru a já se vám odměním, dobře? Dobře, rádi přijdeme. Dobře, tak nashledanou. A vy jste ti hosté, pan vás očekává. Jacku, připadám si hrozně důležitý. A navíc si připadám i větší. Nech snění. Ten je důležitý. Pojď. Pozdravení, pane. Díky, díky. Posaďte se, prosím. Díky. Rád bych si s vámi trochu popovídal. Udělejte si pohodlí, jako doma. Žádný strach. Já se narodil jako barbar a nemám žádný způsoby. To je fakt. A já to samý. No tak, mládenci, zvolněte. Mluvte pomaleji. Já toho moc nemám. Chci jen vědět, kdo vlastně jste. A proč se k vám lidi chovají tak úctivě. Aha. Tak vám řeknu, že se jmenuji Liam Chum. Cože? Tak vy jste ten slavný mistr Chum? A já idiot. Mistře, odpusťte mi. Lituju, já jsem vás nepoznal. Je mi líto. Milý mladý příteli, není zač se omlouvat. Ale říkal jsem takové hlouposti, omlouvám se. Vy naši ochranu nepotřebujete. Stačí jedno vaše slovo a celé město se třese. Já... Milý příteli, nepřehánějme. Slyšel jsem, že jste oba právě dorazili do Šanghaje. Ne, Charlie je tu už 4 roky. Já jsem teprve teď přijel. Fajn, a tenhle život vám vyhovuje? Je dobrý, ale moc vybírat si v tom nemůžem. Tak na to se podíváme. Víte, vaše zručnost v kung fu není využitá. Kung fu se má užívat jako cvičení, nemá se užívat k boji. Potřebujeme nějaké nové muže na pomoc v mých věcech. Možná, že byste chtěli vy. Ano, jistě bysme.
Mistře Chum, chápu, co máte na mysli, ale pomohli jsme vám z vlastní vůle. Nechceme žádné výhody. Umíme se o sebe postarat. V tomhle světě se můžete spolehnout jen na sebe. Vážíme si ale laskavosti, kterou nám oběma prokazujete. Správně. No, nebudu vás přemlouvat, abyste pro mě pracovali. Ale neváhejte se mnou spojit, až budete potřebovat mou pomoc. Děkujeme. Tak jdem. Lituju, že jdu pozdě. To nic, právě jsem přišla. Tyhle koláčky jsou pro tebe. Díky za laskavost. O tom nemluv. Vždyť jsi mi zachránil život. A já jsem ti za to dala facku. Kdyby nebylo té nehody, tak jsme se nesetkali. Takže jsem rád, že k ní došlo. A řekni mi, vás je doma kolik? Tačka, mamka a můj bratr. To máš štěstí, že jste taková rodina. A řekni, kde jsi se narodila? Řeknu ti to někdy jindy. Pane Doe, prosím. Jack Doe, moc mě těší, prosím. Poslouchejte, pojďte rovnou k věci. Nechce se mi ztrácet čas hovorem s váma. Ale, Jacku, měl byste být trpělivější. Důležité věci se nesmí uspěchat. Posaďte se. Myslím, že ode mě něco potřebujete a proto jste mě sem pozvali. Tak co je to? A jdete rovnou na věc. Odmítli jste pracovat pro Liam Chuma. Můžete mi říct proč? Do toho vám nic není. Proč se ptáte? Hned vám to povím. My v Šanghaji věříme, že odmítnutí přináší smůlu. To je nesmysl. Prosím, pane Doe, jiný kraj, jiný mrav. Člověk by se měl naučit mravům kraje, kde je. Jinak se octne po krk v kaši. Abyste tomu předešel, měl byste poslat Liam Chumovi dárek. Tím byste si ušetřil mnoho problémů. Co bych mu měl poslat? Nejlepší by bylo poslat mu koš ovoce. Nebylo by to moc drahé. A navíc by si takhle nemyslel, že mu chcete lichotit. A přesto je to pro něj velmi vhodný dárek. Nemyslíte, že by to byl nejlepší způsob, jak to vyřešit? A co by mě to stálo? A bez starosti. Nemusíte platit. Dobře, splatím vám to později. Slibuju. A teď vezmu ten košík mistru Liamovi. Dobře. Vám a Jafo, pomoct panu Doovi s tím košíkem. Ano, tudy prosím. Proč jste se obtěžoval s tímhle dárkem? To nebylo nutné. To nic není, je to jen malý dárek. Děkuji mnohokrát. Je to od vás hezké, že jste za mnou přišel. Robe, mám hlad. Oloupejte mi ty hrušky, ano? Počkejte! Mistře, jste v pořádku? Ty svině, chtěl jsi zabít mistra, já ti... Počkejte, pusťte ho. Pusťte ho. Ale mistře, pokusil se vás zabít. To není pravda. Jen si vzpomeňte, že riskoval život, aby tu bombu vyhodil ven. Zachránil mi život. Pusťte ho. Pane Doe, povězte mi všechno. Tomao, ten parchant. Thank you.
teď nemůže uniknout. Ta Mao pokusil se smě zabít. Ale já... Mistře, já jsem nevinen, za všechno může on. Ty svině. Napřed mě přivedeš na nápad pozvat sem japonské ninji? A teď to chceš svést na mě? Mistře, to on. Dost. Jeden z vás to musel vymyslet, ale ani jeden není dost chytrý to provést. Tak ven s tím. Když jste na mě měli vztek, proč jste mi to nepřišli říct? Byl bych vás vyslechl. Proč jste se museli spřáhnout s Japonci a zraňovat a zabíjet naše lidi? Tak dobře, už jsem měl pokrk toho vašeho kázání. To nemalo, mě neutečeš. Honem! Hele, Jacku, byl jsem na tebe hodnej. Tak proč táhneš s nima? Nenapadlo tě to, že když použiješ mě? Dobře, tak tě teda zabiju. Jacku, prosím, ušetři mě. Dobře, tak pojďme za mistrem. Ne, potrestá mě za to, co jsem provedl. Nic jiného si nezasloužíš. Příteli, nenuť mě, abych ti ublížil. To bych rád viděl. Tak pojď, zkus mi ublížit. Nechť všichni v prospěchu žijeme v Zjongtítongu sjednocení. Proč přicházíte? Abychom byli zasvěceni. A proč? Pro spravedlnost. Přišli jste ze svobodné vůle? Ano, přišli. Jako učenci nebo jako válečníci? Já jako učenec. Tudy. A vy? Já jako válečník. Rudá vlajko, předstup. Rudá vlajka je tu na vaše přání. Prosím, udělte mi své příkazy, mistře. Vyzkoušej toho muže, prosím. Prosím, odpust mi. Samozřejmě. Otevřte dveře a přivítejte naše hosty. Pojďte.
Pojďme dál. Jacku Dowe, jsi velitelem oddílu. Charlie Wu, jsi velitelem knihy. Mistr odchází. Zadní sedadlo, prosím. Bratře, volal jsi mě? Kde jsi byla? Byla jsem v chrámu. A modlila se za úspěch našeho poslání. Přála bych si, abychom ho brzy splnili a mohli se vrátit do Japonska. Ty lhářko, zase se scházíš s tím zatraceným chlapem. A proč ne? Můžu mít vlastní přátele. Jednáš jako tyran. Tyran? Ninja válečník se nikdy nesmí zaplést. A hlavně nikdy ne s mladým Číňanem. Číňani jsou naši nepřátelé. A my to musíme brzy ukončit své poslání. Doufám, že neporušíš naše pravidla. Mao a Yao jsou mrtví. Válečníci. Poslouchejte mě. Jakmile naši hosti z Ameriky a Itálie přijedou, spolu s našimi dvěma přáteli skoncujeme s tím a zabijeme Liam Chama. Ukážeme jim, kdo je nejlepší. Pane, jsou tady. Ať vstoupí. Ano. Prosím, předstupte. Dobrý den. Dobře. Konečně jste tady. Pozval jste nás. Musíme přijít. Mistře, kdo jsou ti dva? Tohle je pan Jones, který je znamenitý bojovník. Ten druhý je Nemo. Výborně zachází se svými noži. Teď si musíte všichni odpočinout, pak se dobře najíte a pak nám předvedete, jak dobře se vyznáte v kung fu. Proč musíme tak dlouho čekat? Já vám chci hned předvést svoje kung fu. Proč máme čekat? To je přeci důvod, proč jste nás sem dopravil, ne? Dobrá, tak se podíváme hned. Dobře, kdo půjde první? Měli byste se rozhodnout. Rád bych vám ukázal svou práci s noži první, jestli vám to nevadí. Dobře, jdeš první. Já půjdu po tobě. Velmi dobře. Vaše vrhání nožů je báječné. Pověz mi ty, co si myslíš? Výborný vrah, teď já. Tak do toho.
Teď dávejte pozor. A dejte mi 10 vteřin, než zautočíte. Stálo vás to spoustu peněz, mě sem pozvat. Myslíte, že to stálo za to? Stojí za to. Ale teď si musíš odpočinout. Fajn. Promiň, brácho. Fuji! Ano? Cvičil jsi své umění meče v poslední době? Ano, ať se mnou zápasí všichni muži. Pozorně. Dobrá práce. Tvůj útok i obrana jsou velmi dobré. Musel si hodně cvičit. Demo, ukaž nám teď, co umíš. Dobře, všichni jste to nejlepší, co existuje. S vámi dokážu zničit Liama Chama. Příští týden ho tedy vyzveme k boji. Já vám nedovolím prodávat v Šanghaji opium. Nikdy se nevměšujeme do věcí japonské asociace, když tu organizuje prostituci nebo hazardní hry. Ale jestli tu budete prodávat opium, varuji vás. Rozdrtíme vás. Pojďme. Mistře, prosím. Mistře. Oh!
mistře! Charlie, zmizte odtud! Mistře, dovozu, rychle! Hni s sebou, Charlie! Jsem si jistý, že tentokrát to Liam Chum nepřežije. Mistr je raněn, pomozte rychle. Mistře, rychle. Mistře. To není k ničemu, Jacku. Musím ti něco říct. Pamatuj si. Nikdy nedovol Japoncům prodávat drogy v Šanghaji. Slib mi to. Mistře, bez starosti. Nikdy nedovolím Japoncům prodávat drogy v Šanghaji. Dobře. Slíbil jsi mi to. Mistře! Buďte bez starosti, my Šanghaj ochráníme. A já vás pomstím. Dobře, velmi dobře. Ten parchant je mrtvej. Náš plán se podařil. Děkuju vám, na zdraví. Na zdraví. Musíme poděkovat panu Mimovi z Itálie a panu Jonesovi ze státu. Oba nám dobře posloužili. Souhlasím. Rád bych jim připil. A tady je vaše odměna. 50 táců. V našem plánu jich ale bylo 12. Tak teď musíme využít příležitosti a zbavit se jich všech. A získat kontrolu na Čangaji. Souhlasím, ale budeme potřebovat pomoc. Nemo, co si myslíte? Já jsem vždycky k mání, za určitou cenu. Hele, Jacku, co mistr zemřel, nemáme žádného vůdce. Jenom čekáme na nového mistra. Na nového mistra? Jo, mám před sebou dlouhou cestu, ale bude tu brzy. A proč pak bychom měli čekat? Musíme čekat, až dorazí. Má všude kontakty. A zařídí, aby sem přišlo hodně silných mužů a přemohlo Japonce. A my se pomstíme za mistrovu smrt, těm parchantům. Ale kdy přijede? Pomoc! Co se děje, Johnny? Řekni! Rychle, pomoc, všechny je zabijou. Onem, pojďme. Pomsta! Dobrá práce, konečně jsme zničili jejich organizaci. Za úspěch vděčíme vašemu vedení. Naše zboží je na místě. Fuji, Imo, musíme jednat rychle. Šanghaj je v naší moci. Takže vy hned otevřete všechna opiová doupata. Ano.
Hele. Co vy tady děláte? My? My tu jen odpočíváme. Ty jdi dál, já se o ně postarám. Charlie, pamatuj na náš plán. Hele, někdo jde. Já jim ukážu. Tak pojď, pojď! No tak, pojď honem. Tady jsem. Mně neutečeš. Jen se neboj a pojď. Oh, I'm a kid.
Charlie, jsi v pořádku? Jo, všechny jsem je pozabíjel. Výborně. A heroin? Tady je. Všechen ten heroin musíme zničit. Charlie, spálíme ho. Zabili je oba. Cože? Já ty parchanty naučím. Muži! Sežeňte Nema a Amerika. Ano. Takže se na vás spoléhám. Žádný strach. Já to zvládnu. Bratře, chtěl jsi se mnou mluvit? Musíš se pokusit zabít Jacka Doua. Ne, to neudělám. Já ho nezavraždím. Nemyslíš si, že to můžeš odmítnout? Proč chceš, abych ho zabila? Ten muž je náš jediný nepřítel. A musím tě použít, protože s tebou nebude ve střehu. A konečně budeš ho moci vyřídit na dobro. Ne, to neudělám. Poslouchej, já vím, že ho miluji. A myslím, že on mě miluje stejně horoucně. Prosím tě, dopřij mi chvilku času, ať si s ním promluvím. Můžu ho přesvědčit, aby odjel ze Šanghaje se mnou, jestli mi to dovolíš. Tím by se vše vyřešilo. On ze Šanghaje nesmí nikdy odejít. Já to zakazuju. Varuju tě. Naše poslání je přednější. Nesmíš se zaplést s tím chlapem. Bratře, já ho miluji. Pamatuj si, že jsi členem společnosti ninjů a musíš mít vždy své city pod kontrolou. Nezapomeň na to. Rozuměla jsi? Dobře, to už je lepší. Měla bys už jít. Musíš jít do jeho domu a zabít ho. A, slečno, buďte vítána, pojďte dál. Díky. Ty, co tady děláš? Pamatuj si, že jsi ninja. Musíš mít vždy své city pod kontrolou. Jdi k němu domů a zabij ho. Nemohu ho chladnokrevně zabít. Ale pak to zkusí on. Ten Talián ho zabije. Musím mu tu nechat lístek a všechno mu vysvětlit. Možná dokáže udeřit první.
Povězte mi, co chcete. Máme hlad. Rádi bychom se tu najedli. Pidlovoký se mne směj. Proč tady nesmíme jíst? Já myslím, že jsou tři druhy lidí. Za prvé, bohatí členové klubu. Za druhé, moji evropští přátelé. A ten třetí, Číňani jako vy. A ten váš druh sem nesmí. Aha, to jako myslíte, že sem nesmíme? Jo, tohle je prvotřídní noční podnik. A čínský psi sem nesmějí. A jestli vy dva jste čínský psi, tak potom... Poslyšte, já vás varuju. Můžete urážet mě, ale nemůžete urážet mou zem. Promiňte, dámy. No tak pojď. Jen pojď. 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 Varuju tě. Podruhý drž zobák a neurážej mou zem. Táhněte k čertu! Příště tě zabiju, tebe a tobě podobný. Radši se koukej odtud vystěhovat. Jacku, Doupoldové, pojď. Jacku, vlezeme tam. Na to zapomeň. Poldové tady musí být za chvíli. Tak co budeme dělat? Nestarej se, mám dobrý plán. Napřed pojďme domů, jdeme. Mohu vidět vaši pozvánku, pane? Tady. Je mi $100, prosím, pane, tudy, prosím. Hej, pojďme hrát. Tak jdi hrát, co? Moc dobrý. Wow. No, vám padá dobrá hra. Full hand. Vyhrál jsem hru. Je mi fakt líto. Rozdávejte. A máte je. Ty zatracený blázne, co pak neznáš pravidla téhle hry? Chlapi, pojďte sem. Tady tenhle idiot mě obtěžuje, zbavte se ho. Vyhoďte ho. Jen ne tak rychle.
Nejsem tady sám, můj přítel je tamhle. Pane, je tohle váš přítel? No, to je bezva postupka. 9 a 10. No, ohromný. Co se děje? Mám malér, chtějí mě vyhodit. Buďte na kamaráda hodný. Děkujeme pěkně. Dobrý, to byl omyl, to nic, jděte. Ty blázne, přece tolik nevsadíš takovouhle kartou, ty musíš být vadnej. Když máte prohrát, proč tolik sázíte? Kasi je vadnej. Díky za ty sázky. To není žádný vzrušení hrát o malý peníze, ale myslím, že teď už půjdem 10. Hej, vy tam. Pokud chcete hrát o vyšší sázky, jsem ochoten. Dobře, tak jdem. To je divný, co jsme začali hrát, pořád vyhráváte. Desetáců. Pořád hrajete o vysoký sázky? I když jste už tolik prohrál? Tak dobře. 10 000. A 30 navíc. Nabízím tohle. Stojí tyhle nože opravdu za 30 000 dolarů? Ale kde? Ty stojí za 50 000. Je to pravda? Pravda. Věřte mi. Přijímám. Tak se ukažte. Mám postupku. Je mi líto. Moment. Proč? Ještě mám jednu kartu. To si děláte srandu. Mám 10 a kluka. Je těžký tohle trumfnout. Vy! Vyhrál jsem. Ty skurvy, synu. Poslouchejte, a to není všechno. Pořád ještě musíte zaplatit. Těch 50 000, co mi dlužíte. OK. Koho chcete zabít? Fajn. Zítra ráno bude jeden Japonec cvičit v městském parku. Pak bude váš dluh splacen. Udělám to. To je divný. Ten zabiják se pořád neobjevil. To jsem zvědav, jestli Jackův plán vyjde. Možná se vůbec neobjeví. Sakra, ten chlap vrhá nože opravdu dobře. Ještě, že jsem přišel s ochranou. Jestli se chceš se mnou být, tak pojď. Jack měl pravdu. Bylo by jistější předstírat, že jsem mrtvej. Já umřít nechci. Ale nakonec, když je to pro mě bezpečnější, tak teda jsem mrtvej. Nikdy jsem neminul cíl. Ha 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 ha!
Tak pojď. Tak pojď. Jen žádný strach. Ještě mi pořád jeden zbývá. To byl klobouk. No už je tady. Myslím, že už jste je všechny použil. Vy nejste mrtvej. Já nejsem mrtvej. Dokonce ani raněný. Kdo jste? Zabil jsi našeho mistra. A my zabijeme tebe. Jacku, jsi v pořádku? Charlie, běž se s ním prát teď ty. Ale je tak dobré, já jsem jen... Nežvaň a jdi! Tomáš, chytej. Tohle bylo dobrý. No tak pojď. Tak pojď. Tak pojď a chyť si mě. Pojď. Dostal mě. Charlie! No, tak si pojď. Pojď. Tak pojď. Charlie, pomoz mi ho dorazit. Už se řídím. Překvapuje mě, že se jim podařilo zabít Nema. Zřejmě jeho kung fu nebylo dost na úrovni a proto zemřel. Myslíte si, že vás by nepřemohli? Vždycky jsem věřil, že nemá cenu začít zápas, pokud si nejste jistý, že vyhrajete. Velká pravda. Ale pokud se s ním nechcete utkat, radši odjeďte ze Šanghaje. Proč? Protože jdou po všech, kteří zabili jejich mistra. A jestli tu zůstanete, určitě se pokusí zabít i vás. Chcete, abych odjel. Ale proč tu zůstáváte vy? Zůstávám, protože jsem ninja, válečník. Kung fu ninju je to nejlepší. Věřím, že mě nemohou ublížit. Rád bych věděl, jak by se zkusili porvat se mnou.
Vím přesně, co si myslíte. A já je zabiju. Bude-li cena dost vysoká. Tyhle dva Číňani mě vůbec netrápí. Až budete chtít, abych to udělal, zavolejte. Teď jdu. Tady. Správně. Do střehu. O, čínské kung fu. Zkusím to. Dobrý. Tak pojď. No pojď. Oh, my God.
Američan Jones taky zabit. Ninjové, zpět do Japonska. Věděla jsem, že tady budeš. Musíme vyřídit Japonce. Už je poslední, který zbyl. A ty ho taky zabiješ, že? Musím ti něco říct. Jsem jeho sestra. Ty jsi jeho sestra? Proč jsi mi to neřekla dřív? Ty jsi Japonka. Nemohla jsem ti to říct. Moje poslání v Šanghaji muselo zůstat tajné. Takže ty a já. Jsme teď nepřátelé. A můžu ti říct, japonská organizace se vrací domů. Domů? Myslím, že až se příště potkáme, musíme spolu bojovat. Proč musí být Japonka? Je to krutý žert. Jestliže odjíždějí, jak mohu pomstit svého mistra? Na mě a na Charlieho je jich příliš mnoho. Určitě prohrajeme. Ale mohl bych zaútočit sám. A Charlie by počkal na nového mistra. A vyřídili by je pak všechny. Ale vím, co by udělal. Samotného by mě nepustil. Co mám dělat? Už vím. Kdybych ho napřed opil, tak bych mohl jít sám. Tak tady tě konečně máme. Přišel jsem pomstit svého mistra. A víš, že tě zabiju. Správně. Vyrovnanej chlapec. Dobrý kung fu. Nemluv tolik. Pojďme jen zápasit. Trojnej úder. Velice dobře. Ah!
Stůjte! Zatracený parchanti. Jacku! Jacku! Jsi v pořádku? Jsem v pořádku, pojďme domů. Jacku, je mi to moc líto. Opil jsem se. To je dobrý, pojď, jdeme domů. Užívají speciální ninja kung fu. Jak je můžu porazit? Aha, už vím. Tak pojďte a perte se se mnou teď. Bojujme tváří v tvář, máte-li odvahu. Tohle bylo těsně. Jak?
No, moje košile. A pásek a kalhoty. Co mám dělat? Věku, pojďme na něj společně. Podívejme se, kdo to je. To je holka. Proč se s námi byla? Jacku, nebuď smutný, miluju tě. Nebylo to možné. Já to nepochopím. Tíhle lidé vědí, že zraňují druhé. Proč to pořád dělají? Pro ně má význam jen jediná věc. Jejich hrdost.